ničeho nepíšem. Tak můžete tak akorát krát do školy. To není špatný nápad. Stejně nápad. Jo? Sáska? OK, jo, co? Ten, kdo prohraje, bude celý den chodit v baletní sukince. Beru. Ale video jako důkaz. OK. Pěnu to. Roberte? Roberte! Čus, tak co berem? Co to máš? Tak jdem do té školy pro ty písemky, ne? Ty jsi to myslel vážně. Jasně. Takže musíme si vzít... Kluci! Nedáte si koláčky? Ne! Ne! Ale já bych si dal. A mě ji nevole. Nechal jsem otevřené okno. Tamhle tam jednoduše vlezem a budem ve škole. Ať Zdislavovi ukážem prostě, jako kdo je tady typek. Vzal jsem si kameru, natočíme mu to všecko. Tak, to zapnutý. Takže Zdislave, sleduj, jdeme se vloupat do školy a všechno ti to natočíme. Že jo, Roberte? Vilko, prosím. Dělej ale. Tak později. Stejně chápu, že jsem musel po cestě přemýkat. Sakra, nemůžu dál. Se bojíš ti co? Já bych šel, ale čpěky jsou proti. OK, tak tady zůstane, jak mi něco tak zakřič. Co je? Musím volat. We'll be right back.
Row, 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 round on the street. Berlin, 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 engine on the feet. Co po mně chcete? Zahrajem si na lauru. A máš ty 8C? Ne, máš ty 8A? Jo. A mám kvarteto, vyhrála jsem. Dáš si kafe? Kalo. Jsem přišel na to popelí!